Dobrý den, v dnešním videu se zaměříme na vizuální programovací nástroj Dynamo, který je již součástí Revitu 2017 a najdete ho na kartě Zpráva, panel vizuální programování a nástroj Dynamo. Po posledním updateu 2017.1 přibyla další funkce Dynamo Player, kterou bychom si ukázali v pozdějších fázích tohoto videa. Předmětem tohoto videa bude především jedna taková zajímavá věc, to znamená, zaměříme se na export parametru plocha z elementu podlahy, který si zaimplementujeme do elementu místnosti. Pokud nějakou dobu pracujete s Revitem, tak jistě víte, že při zanesení nástroje místnost někam do půdorysu vám právě místnost detekuje nebo vytváří plochu bez započítání výklenků, zapuštěných částí dveří a tak dále. To znamená, ona vám generuje v podstatě užitnou plochu. To v některých fázích jako studie asi ničemu nevadí, ale v pozdějších fázích, kdy chcete zpřesňovat vaše výkazy, už by to možná mohlo být problém. To znamená, my chceme získat podlahovou plochu a chceme, aby podlahová plocha figurovala v tabulce místností. Nebudeme používat nástroj plocha, ale skutečně využijeme vygenerovanou plochu právě z podlah. Tak, především bych chtěl poděkovat panu architektu Durkajovi, který mi poskytl tento půdorys, což je vlastně jeho virtuální model projektu, kde připravil jednotlivé místnosti a hlavně jednotlivé podlahy. To znamená, já to takhle můžu proklikat a vidíte, že tam už ta podlaha započítává ty jednotlivé části, kde skutečně bude zrealizována. Následně všechny ostatní popisky místností nejdříve detekují plochu užitnou, což je vlastně parametr, který je brán z místnosti, a ten otazníček, to je sdílený parametr, podlahová plocha, který budeme v podstatě implementovat z plochy těch daných skladeb, těch podlah. Tak, v první fázi já potřebuju si vytvořit dva parametry. Já jsem si už předem připravil, vytvořil jsem si jako sdílené parametry. To znamená, teď je musím jenom přes kartu Zpráva, nástroj parametry projektu zasadit do tohoto projektu. Takže já dám přidat. Řeknu, že to bude sdílený parametr. Nejdříve vezmu číslo místnosti. Tak, číslo místnosti. Nejdříve musím přidat do kategorie podlah a chci, aby se mi zobrazovaly ve skupině vazby. Potvrdím OK. Tady důležité, tento parametr musí být instance. Tak, dám přidat, opět sdílený parametr, dám, že podlahová plocha. Tentokrát vyberu místnost, to znamená kategorie místnost. Opět to musí být instance a řeknu, že to budou rozměry tady. OK. OK. To znamená, pokud vyberu podlahu, měl bych tady mít vazby, číslo místnosti. Pokud vyberu místnost, měl bych tady mít ve skupině rozměry parametr podlahová plocha. Tak, aby se mi to správně spárovalo, to znamená, aby Dynamo vědělo, že tuto plochu má zaimplementovat do konkrétní této místnosti, tak musím udělat právě následující. Musím si vybrat tu danou podlahu v té dané místnosti a právě tady do čísla místnosti musím zapsat to číslo té místnosti. To znamená, já to udělám jenom v některých případech. Tak, to je 206. To je 210. No, tak, 210. Tady 202.
Ostatní nechám být. A právě nyní si spustím Dynamo Player. Což je takové okénko, kde můžete mít cestu ke složce, kde budete mít vaše algoritmy. Já tam mám v podstatě teď jenom ten jeden, který teď nyní použiji, což je vlastně CS podlahová plocha. To, jak vypadá ten algoritmus a jak pracuje, si dočtete na našem blogu. To znamená, určitě si to přečtěte, abyste pochopili tu logiku toho sestavování v tom Dynamu. Mně teď stačí jenom kliknout na spustit. Tak a vidíte, že tam, kde já jsem do té podlahy zapsal, že se zobrazuje nebo že se nachází v té dané místnosti, tak už mi tam zobrazuje správnou podlahovou plochu. Samozřejmě tam, kde jsem to nevyplnil, tak tam mi nezobrazuje nic, protože neví, kam ji má zařadit. Po případě můžu to udělat i dodatečně, to znamená tady 209. Tady je to 203. Já kliknu opět na Dynamo Player a vidíte, že nám krásně zapíše tu podlahovou plochu. Tak, já vám děkuji za pozornost a někdy zase naslyšenou.